čas ztišení. Rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na úterý po třetí neděli adventní. Evangelium podle Lukáše, 1. kapitola, 5. až 25. verš. Za dnu judského krále Heroda žil kněz jménem Zachariáš z oddílu Abijova. Měl manželku z dcer Áronových a ta se jmenovala Alžběta. Oba byli spravedliví před Bohem a žili bez úhoně podle všech Hospodinových příkazů a ustanovení. Neměli však děti, neboť Alžběta byla neplodná a oba již byli pokročilého věku. Když jednou přišla řada na Zachariášův oddíl a on konal před Bohem kněžskou službu, připadlo na něj losem podle kněžského řádu, aby vešel do svatyně Hospodinovi a obětoval kadidlo. Venku se v hodinu té oběti modlilo velké množství lidu. Tu se mu ukázal anděl Páně stojící po pravé straně oltáře, kde se obětovalo kadidlo. Když ho Zachariáš uviděl, zděsil se a padla na něho bázeň. Anděl mu řekl, neboj se, Zachariáši, neboť tvá prosba byla vyslyšena. Tvá manželka Alžběta ti porodí syna a dáš mu jméno Jan. Budeš mít radost a veselý a mnozí se budou radovat z jeho narození. Bude veliký před Pánem, víno a opojný nápoj nebude pít. Už od mateřského klína bude naplněn Duchem Svatým. A mnohé ze synů izraelských obrátí k Pánu, jejich Bohu. Sám půjde před ním v duchu a moci Eliášově, aby obrátil srdce otců k synům a vzpůrné k moudrosti spravedlivých a připravil Pánu lid pohotových. Zachariáš řekl andělovi, podle čeho to poznám, že já jsem stařec a moje žena je pokročilého věku. Anděl mu odpověděl, já jsem Gabriel, který stojí před Bohem. Byl jsem poslán, abych k tobě promluvil a oznámil ti tuto radostnou zvěst. Hle, oněmníš a nepromluvíš až do dne, kdy se to stane, poněvadž si neuvěřil mým slovům, která se svým časem naplní. Lid čekal na Zachariáše a divil se, že tak dlouho prodlévá v chrámě. Když vyšel, nemohl k ním promluvit a tak poznali, že měl v chrámě vidění. Dával jim jen znamení a zůstal němý. Jakmile skončily dny jeho služby, odešel domů. Po těch dnech jeho manželka Alžběta počala, ale tajela se po 5 měsíců a říkala si. Toto mi učinil Pán, sklonil se ke mně v těchto dnech, aby mne zbavil mého pohanění mezi lidmi. Bezúhonný kněz Zachariáš se najednou ocitne v bezprostřední zkušenosti s Božím poslem. Je zde člověk, který celý život věrně a usilovně směřuje k Bohu. Člověk, který svými lidskými silami naplňuje veškeré požadavky zjevených pravidel života, aby byl připraven Boží život přijmout. Najednou živá zkušenost s Božím poslem poodhaluje pro nás jakousi nepřipravenost, nedostatečnost bezúhonného, který bude označen jakožto nevěřící slovům. Pokaždé, když už se nám nějakým nedopatřením dostaví pocit, že jsme dostatečně naplněni Bohem, množstvím nějakých zásluh, ať se umíme v pokoře vrátit k pochopení, že Boží výzvy pro jeho plány jsou vždy převyšující naši připravenost. A pořád v sobě vnímejme, že jsme spíše služebníci neužiteční. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Ruslan Zasvětko, českobudějovický děkanát, řecko-katolická církev. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství českobudějovické za finanční podpory spolku Most.